můžeš dělat komedii. Ale i mrkvičku můžeš, ano. Zeleníka taky. Manželství jde všechno ruce rukou na půl. No lidi to sami olovo, karciogen, nic. Tak papejte. Na bedku ho těší mrkve. Táto se na to koukne, udělá rozbor. Láďo, a cibulka, to je bomba, viď? No jak je vyčuranej, maso žere. Jo. To bych hned dal mrkevní na své dopustě, no to je ono. Čeho se chci zbavit, no? Jo. To víš, že to barekna nemusí. A zelenina už je v tom, je to, viď? Vyloupovaná. No ale tak jenom to musím mohlo pracovat. Ano. Jeden mu to nakde, nebo ti dá To barekní taky dám ale no tak Láďo, přemož se, Láďo. Takže to nejde. Láďo, to byla cibule, jo. Hlička, jo. Já jsem se snažila takovou dobu ani. To byla cibule, jo. Fuj, to si dobrý. A teď vidíte, co jsem si vzala a dobrovolně. Jako já vás obdivuju, jak to někdo můžete jíst. Já jsem se o to snažila, co jsem si Něco hroznýho. to bez rozvedli ze židle. Něco barevnýho. Něco barevnýho. Ty jsi sněd cibuli. To bylo asi... Ale jak si to rozmyslela. Láďo, to bylo vepřový určitě. Přísám, že cibulka nebyla. Ne, to bylo vepřový To určitě. už bych poznal. Hele, a kdyby tím Monča dal bys to. A co? Jako já nevím, jak by to dopadlo. Hele, když jsi mi slíbil, že sní celou. Byl ještě hloupej. Mončo, ale to tě ještě miloval.